Na veletrhu IFA 2016 v Berlíně představil Huawei novou řadu telefonů Nova. Ta potěší nejen všechny uživatele, ale také uživatelky, protože Huawei přidal několik funkcí přímo pro dámy. Pojďme se nejen na ně podívat. Huawei už nám několikrát dokázal, že design prostě umí. A stejně tak je tomu u modelu Nova Plus. Celohlníkové tělo se prostě nikde nestratí. Na výběr máte navíc této stříbrné, šedé, zlaté nebo i růžové. Řada nova je mírně zakulacena a telefon tak padne lépe do ruky. 5,5 palcové telefony jsou samozřejmě pro komfortní držení již příliš velké, ale v Huawei se snažili udělat maximum. O tom svědčí i rozměry 151,8 na 75,7 a skvělá touška 7,3 mm. Hmotnost 160 gramů je v normě. Jak můžete vidět, kolem displeje jsou minimální rámečky a plocha je skutečně využita na maximum. Místem se rozhodně neplýtvalo. Za designové zpracování a ergonomii si Huawei zaslouží jedničku a bodovat bude i technologiemi. Na bocích totiž najdeme USB-C. Kolem něj jsou mřížky reproduktorů, ale ve skutečnosti jde zvuk pouze z pravé části. I tak je zvuk dostatečně hlasitý a až nečekaně kvalitní. Za lepším poslechem ale doporučujeme využít 3,5 mm jack a připojit sluchátka. Ty jsou navíc již v prodejním balení. Zmínit musíme i sdílený slot pro nanosim a případně mikrosim či paměťovou kartu microSD. Nikoho už asi nepřekvapí, že ovládací tlačítka na posledním boku jsou přesně tam, kde mají být a dobře se tisknou. Potěšení budete i při pohledu na zadní část telefonu. Na ní jednoznačně dominuje 16-megapixelový fotoaparát s optickou stabilizací a duálním přisvětlením. Světelnost F2.0 společně s optickou stabilizací pořídí slušné snímky i za horšího světla. Pokud je světla dostatek, tak jsou fotky skutečně špičkové. Dobrá ostrost i podání barev. Nejvíce můžete spolehnout i na rychlé snímání fotografií, případně na manuální režim. Potěšit mohou také již předvolené režimy, jako je například kreslení světlem. Fotoaparát je kvalitní a užijte si s ním zábavu, ale na ty úplně nejlepší fotomobily mu ještě trochu schází. Samozřejmostí je také natáčení videa, a to až ve 4K s 30 snímky za vteřinu. Video je opět na skvělé úrovni. Zapomenout nesmíme ani na přední 8 megapixelový fotoaparát. Právě do něj vkládá Huawei velké naděje, protože nabídne funkci vyhlazení vrásek a dodělání make-upu. Pokud nás sledují i ženy, které si rádi dělají selfie, tak by měly rozhodně dávat pozor. To by se jim mohlo hodit. Potěšit může také přisvětlení přes zvýšený jak displeje. Bohužel přední LED blesk chybí. Pokud chcete odemknout telefon, tak přijde vhod čtečka otisku prstů. Ta není v nové generaci rychlejší, ale bezpečnější. Detailněji nastímá otisk prstu a údajně lépe zabezpečí telefon. To zhodnotit nemůžeme, ale můžeme říci, že odemikání je i tak rychlé a vhod přijdou i další funkce čtečky otisky prstů, a to třeba stažení notifikační lišty nebo listování fotografiemi. Zda jsou záda vhodným místem pro čtečku otisku prstů? To necháme na vás. Po použití čtečky otisku prstů nebo odemknutí kódem se budete dívat na 5,5 palcový Full HD display. Rozlišení 1920 na 1080 pixelů je pro běžný provoz zcela dostačující a raster nespozorujete. Pochválit musíme jas display i čitelnost na slunci. Samozřejmostí jsou následně perfektní pozorovací úhly. Tady Nova Plus rozhodně nesklame. hod přijde i 2,5D krytí sklíčko druhé generace. Osobně mi ale přijde, že po něm prst hůře klouže, ale pocítil jsem to jen při hraní her. A nejen na hraní her se bude hodit výkon. O ten se stará 8 Qualcomm Snapdragon 625, 3 GB RAM a grafický akcelerátor Adreno 506. Výkonu je skutečně dostatek. Potěší také vnitřní úložiště 32 GB s možností rozšíření microSD kartou do kapacity 256 GB, tedy aspoň v případě, že nevyužijete dual SIM. Výkonu je dost a nejen při jeho využití nás potěšila výdrž baterie. 3340 mAh akumulátor zvládne bez problému jeden velmi náročný den. Třeba i pět hodin hraní Pokémon GO na 75% jas. Běžně telefon vydrží den a půl, případně dva méně náročné dny. To rozhodně potěší, najít v případě vybití se lze spolehnout i na rychlé nabíjení. Výkon a odladěnost je zná také v prostředí. Základem je Android ve verzi 6.0 Marshmallow, ale téměř byste to ani nepoznali. Nadstavba Emotion UI 4.1 je masivní a čistý Android zcela zakrývá. U Huawei jsme na to zvyklí a osobně mi to vyhovuje. Aplikace jsou jednoduše na vedlejších plochách, prostředí mi přijde přehledné, ale především je rychlé a stabilní. Huawei si možná mohl odpustit instalaci některých her, jako je Dragon Mania, Spider-Man či Asphalt Nitro ale není problém je odinstalovat. Z konektivity nám chybí snad ten infraport, jinak se můžete spolehnout na NFC, Bluetooth 4.1, BGN Wi-Fi a samozřejmě plnou podporu LTE. Huawei Nova Plus je po všech stránkách velice povedený telefon. Zpracování, výkon i konektivita jsou skutečně na vysoké úrovni. Z běžného používání nelze ani nic vytknout. Někoho by jistě mohla zamrzet absence bezdrátového nabíjení, Huawei také hodně vsází na přední fotoaparát, v tom případě bychom mohli chtít přední LED blesk, i ten ale chybí. Někomu by zase mohla chybět odolnost vůči vodě a prachu. To vše jsou ale již velmi konkrétní specifika a nikdo nemůže mít vše. Za cenu zřejmě kolem 12 000 korun pro český trh a dostupností k koncem roku 2016 to vypadá velmi dobře a poměr ceny a výkonu je více než dobrý. Nebo ne? Z konkurentů si brousí zuby Alcatel Idol 4S. Za stejnou cenu lze mít jemnější displej a VR set již v balení. Huawei Nova Plus ale odpoví lepší ergonomii, čtečkou otisku prstů, kvalitnějším fotoaparátem s optickou stabilizací, lepší vydrží na baterii i rychlejším nabíjením. Pokud chcete ušetřit, tak se nabídne Vodafone Smart Platinum 7, což je v zásadě jen mírně upravený Alcatel Idol 4S. V nově tu ale máme lépe umístěná tlačítka a čtečku otisku prstů, Huawei stále nabídne lepší fotoaparát s optickou stabilizací i lepší výdrž, je ale o 2000 korun dražší. Rozdíl 2000 korun je i v porovnání se známým flagship killerem OnePlus 3, tentokrát ve prospěch Huawei. OnePlus 3 nabídne zcela nekompromisní výkon a hravě strčí do kapsy i telefony s cenou kolem 20 000 korun. V tomto srovnání by to měl těžké i nový Huawei Nova Plus. Útočit ale může cenou. Nová řada od Huawei umí udělat dojem, zachovává si dobrý poměr ceny a výkonu. Pokud se pro koupy rozhodnete, chybu neuděláte, a to v případě, ať jste muž nebo žena. Zároveň si můžete přečíst podrobnou recenzi na mobile.cz.